A je to tady zase. Po půl roce nám Electronic Arts opět servírují v pořadí již 7. rozšíření populární simulace života The Sims 2. A cože to těm simíkům vlastně ještě schází ke štěstí? Vše prozradí sám název. Volný čas. Tentokrát se vše bude točit kolem koníčků a zálib. Ve volném čase se může každý váš digitální svěřenec věnovat své oblíbené činnosti. K dispozici je rovných 10 zájmových kategorií. Od kutilství přes vědu až třeba po fitness. Nutno říct, že nabídka je poměrně bohatá, nicméně některé záliby mohly být přeci jen propracovanější. Třeba film a literatura nenabízí příliš mnoho inovací. Na druhou stranu třeba takové kutilství, kulinářství či sport jsou o poznání propracovanější. Ruku v ruce se zálibami pochopitelně přichází také nové aktivity a objekty. Dočkáte se výroby aut z hromady plechu, šicího a hrnčířského stroje, basketbalového koše nebo třeba houslí pro hudebně zdatné simy. Celkově nový datadisk ovlivňuje především běžný život simíků, což nemusí vyhovovat každému. Zejména proto, že jeho inovace nemusí být okamžitě patrné. Je zapotřebí je více objevovat. Odměnou vám potom můžou být soutěže odehrávající se na skrytých pozemcích, trofeje nebo všelijaké nové interakce. Těšit se můžete také na nové sousedství Vysněná Lhota. A pozor, možná přijde i džin z láve, který vám splní 3 přání. Sečteno a podtrženo, volný čas se vyvedl. Fanouškům 100% nabídne dostatečnou porci zábavy.